Čau, já tě zdravím u tady toho nového videa, no a jak už si poznal, tak dneska si řekneme o tom, jak to vlastně vůbec je mezi Epic Games a Apple. Mám tady nějaký nový informace, takže vám je stoprocentně řeknu, každopádně nechci to zdržovat a pojďme na to. Ano, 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 kauza dvou obrovských společností Epic Games a Apple pokračuje i nadále. Epic Games si totiž nedají říct a opět požádali kalifornský soud o to, aby se hra Fortnite dostala zpět na App Store. Epic Games totiž tvrdí, že hrozí nenávratné poškození této bezplatné Battle Royale hry. Kterou má na svých iOS zařízeních přes 116 milionů hráčů. Před pár měsíci Epic oznámil, že ve hře Fortnite je zaregistrováno 350 milionů hráčů. Tato statistika zahrnovala všechny platformy, tudíž zhruba jedna třetina hráčů Fortnite pochází právě od Apple. Epic Games u soudu poukazují na to, že 2.9. roku 2020 klesl denní počet aktivních hráčů na telefonech a tabletech od značky Apple o neuvěřitelných 60 Fortnite tak přišlo o opravdu obrovský počet hráčů. Navíc noví hráči si nemohou Fortnite nainstalovat a ti, co už ho v iPhonech nebo iPadech nainstalovaný mají, tak ho zase nemohou aktualizovat o nový obsah. Například o superhrdiny Marvelu, kteří jsou součástí nové sezóny. Vývojáři Fortnite se obávají, že tahle situace nenávratně poškodí hru a už se jim nepodaří získat tyto hráče zpátky. Ti si mohou najít jinou Battle Royale hru, například třeba konkurenční PUBG, které po odstranění Fortniteu bylo na App Store propagováno opravdu ve velkém. No ale tady to byly vlastně ty nové informace, které jsem měl, ale mohli bychom si říct, jak vlastně celý tento spor začal. Začalo to poté, co Epic Games porušili podmínky App Store a nahráli do hry Fortnite externí platební bránu pro mikrotransakce, která obcházela 30% poplatek této platformy a pro hráče byla levnější o 20%. Apple následně varoval Epic Games a požadoval navrácení Fortnite do původního stavu. To ale Epic Games neudělali a místo toho okamžitě zveřejnili parodii na ikonickou reklamu Apple, která byla vlastně inspirována knihou z roku 1985 a podal na ně žalobu. Takže takhle to ve zkratce proběhlo a ještě tady mám informaci o tom, jak to vlastně bude celý pokračovat dál. A bude to tak, že slyšení u kalifornského soudu je naplánováno na 28.9. tohoto roku. Soudkyně Ivon Gonzálesová koncem předešlého měsíce rozhodla, že Apple nemá žádné právo omezit přístup k vývojovým nástrojům pro Unreal Engine. Americká firma totiž chtěla kromě Fortnite z App Storeu smazat také podporu pro Unreal Engine Což by vlastně mělo vliv na všechny hry běžící na této populární technologii. No a takhle ke konci videa bych chtěl ještě zmínit to, že Epiku se v této kauze zasala dokonce i obrovská firma Microsoft. No a co si o celé této kauze myslíte vy? Budu strašně rád, když mi to napíšete do komentářů. Každopádně, jak už můžete vidět, tak tady to bude konec tady toho videa. Já ti strašně moc děkuju, že se dokoukal až sem. Nezapomeň mě třeba podpořit odběrem nebo lajkem, já za to budu strašně rád. No a mě už nezbývá nic jiného, než doufat, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.